teď natáčíme dokument, jsem trošku opilej omluveně, ale moderovat to dokážu, to zase ne, že ne. Právě, já to budu používat jako mikrofon. Kurva, on je tady se mnou. A my jsme tady spolu. A děláme právě takový, jak se říká, průzkum trhu na ulici Stodolní v Ostravě. Byla na gaca. Ale tak zas. Byla na gaca. A děláme průzkum trhu na ulici Stodolní v Ostravě. Ano. Počkejte, Leoš Mareš. Momentálně jsme prošli asi tak 10 klubů a vydáváme se samozřejmě do dalšího. Protože tady na ulici je zima a je to nádherně ledový do pití, to ne, že ne. Ale musíme projít další klub. Ano. A dál. Když už jsme tady, tak děláme průzkum trhu. A průzkum trhu je na to, aby se to tady kurva vylezli všechno. Sakra. Pojďme dál na další masu.